Hezký den dámy a pánové, dnes je čtvrtek 30. června a mikrofonová za společnost XTB zdraví Jaroslav Brichta. Tak včera na trzích docela klídek, obzvlášť pokud to srovnáme s tou předvčerejší sáncí. Ten celkový range, ve kterém jsme se včera drželi na S&P 500 byl nějakých... kolik to je... 3800... no nějakých 40 bodů ani ne. Takže opravdu nic dramatického, ty změny taky nebyly nějak velké. S&P500 nakonec minus 0,07, Nasdaq minus 0,03 a to jsou teda ztráty a Dow Jones plus 0,27, takže tady není moc co komentovat, v případě Evropy tam ty ztráty byly trošku větší, ale, ale taky to nebylo žádné velké drama, objemy byly spíše podprůměrné. A když se podívám na ty změny v, tom jednotlivém, v těch jednotlivých firem v rámci S&P500, tak je tam pár zajímavých věcí. Zase nám trošku ztrácely ty NVD a AMD. Ty které stále zůstávají zase trošičku pod tlakem. Ty, ty, ty propady byly včera ještě větší. Nakonec to bylo pouze uh, 2,75 u NVD a uh, 3,45 u AMD. Uh, Exxon nám taky klesal nějaké 3%, měl 4%. No a pak mezi těmi růstovými tady máme plus minus nějaké procento 2%. Myslím, že je docela. Meta nám včera vyskočila o nějaké 2% na zprávách, které se týkaly TikToku, já tady mám měli ten článek, protože v americkém kongresu se zase začíná řešit TikTok, několik senátorů poslalo dopis CEO TikToku, ve kterém požadují vysvětlení ohledně reportů, podle kterých je společnost trojským koněm čínské vlády, oni to tak přímo nenapsali, ale já jsem tak řekl, <laughs> které té čínské vládě samozřejmě údajně teda poskytuje přístup k datům. Jo? Je to reakce na článek, který vyšel v BuzzFeedu, který odkazuje na vyjádření devíti zaměstnanců TikToku, kteří potvrdili, že prostě tím datům se dostávají i nějaké třetí strany. Takže tohle už by docela zajímavá, zajímavá story, samozřejmě pokud by se začal řešit nějakým způsobem ban na TikTok, nějaká jako výraznější omezení, tak to jsou věci, které logicky v Facebooku můžou pomoci, protože to je momentálně jeho nejvážnější, nejrychleji rostoucí konkurent. Nebo možná ne nejvážnější, asi by se podělili se s Googlem, ale určitě konkurent, který si momentálně bere nejrychleji nějaký market share na tom trhu. Takže Facebook včera plus 2%. No jinak, co se týče nějakých dalších věcí k tomu včerejšku, tak včera zase mluvili centrální bankéři. Došli jsme se třeba, třeba projevu J. Paula. Ten teda uvedl, že americká ekonomika zůstává siln, v silné kondici a že je Fed schopen dostat inflaci na 2% bez výrazného tlaku na růst nezaměstnanosti. FED se prý bude snažit zmírnit inflaci, aniž by nějak jako zatlačil ekonomiku do recese, což je úkol ale, který se zdá být těžší, než se zdal ještě do nedávna, takže takové jako zajímavé vyjádření. Ani buliš, ani beriš. Co se týče nějakých dalších věcí, tak v Evropě pokračuje nám růst cen zemního plynu. Když se podíváme, na ty ceny toho forwardu na měsíc dopředu, tak ten už nám vyskočil na kolik? Jaký 40 42 dolarů za IBM BTU. Ke všem těm problémům kolem Ruska začal mít nějaké problémy s kompresorem taky norský plynovod. No a pak Celé té situaci uh, nějak jako v, uh, nepomohly ani tyhle ty zprávy z Británie, uh, která teda uh, v rámci nějakého krizového plánu vlastního zvažuje pro nejhorší případy i možnost, že by odřízla Evropu od dvou podmorských plynovodů, kterými uh, probudí plyn z Británie. No. Prý by se tak stalo jenom v nejhorším možném krizovém scénáři, tak, tak to jsme klidní. <laughs> Takže tohle taky jako úplně, zase nepomáhá tomu sentimentu, um, jo, ten trh tak nějak asi zase očekává, že, to je, že Rusko prostě to je odřízne ještě více. Uh, no a cena, cena zemního plynu nám teda pěkně stoupá. Um, samozřejmě špatné zprávy pro inflaci, pro firmy, pro všechny, takže tohle není něco, co by, co by mělo nějak jako výrazně pomáhat tím evropským akcím. No, potom se narazil na ten článek, který nás informuje o tom na Bloombergu, že kovy za sebou mají průmyslové kovy. Za sebou mají nejhorší čtvrtletí od finanční krize z roku 2008. A London Metal Exchange Index se propadl v, vlastně v tom druhém čtvrtletí už o 23%. Tady máme nějak jako graficky ukázané, kdy naposled to bylo jsem v tom roce 2011 byl podobný propad, a, a, ale větší byl pouze v tom roce 2008. A když jsem se tak díval na ty kovy, na ty tak opravdu to klesá všude. Uh, třeba když se podíváme, pardon, když se podíváme třeba na měď, na elemi, tak je docela solidní sešup v těch posledních, těch posledních týdnech v podstatě. Ty důvody uh, asi nejsou překvapivé. Obavy z recese uh, svou roli se hrála i za do COVID policy uh, v Číně. Uh, válka Rusko versus Ukrajina, všechny tyto ty věci prostě přispívají k tomu, že nám ty COVID docela výrazně klesají, ale řekl bych, tím hlavním důvodem budou právě ty obavy z recese a ze zpomalení světové ekonomiky. Konec konců se taky ropě a těch dalších, dalších komodit. Takže tohle jsem chtěl taky zmínit. Potom ještě jedna zajímavá zpráva. Šéf automobilky Stellantis včera řekl, pardon, šéf výroby automobilky Stellantis včera řekl v jednom rozhovoru, že chtějí do roku 2030 snížit náklady výroby elektrických automobilů o 40% a mimo jiné uvedl, že pokud se elektro mobily nepodaří zlevnit, tak celý trh skolabuje. takže to je taková hezká, takové hezké pozbuzení pro akcionáře Stellantisu. Chtějí mi tuhletu dekádu nějakých 75 úplně elektrických modelů údajně. Každopádně ceny elektrických automobilů mezi tím průce rostou. Tesla jenom tenhle měsíc zdražila o 6 dolarů své auta, Podobné zdražení za sebou má taky třeba víčko od, nebo mají IV od Fordu, no, takže teda ty ceny spíše, spíše rostou. A pokud se to prostě nedaří nějak jako masově vyrábět za, za nižší ceny, tak Stellanty zvaruje před kolapsem celého, celého, trhu. Um, potom ještě, co mě zaujalo včera, ptal jsem o tom i na Twitteru. Tak to je tenhle ten short report od Grizzly Research který se včera objevil, um, týká se automobilky Nio. Je docela zajímavý, oni tam informují o tom, že uh, Nio údajně uh, založili nějakou joy Venture, uh, myslím, že to bylo z Contemporary Amperex, než se napletu, která se jmenuje Wuhan Weining, Weineng, myslím, to statušu správně, a údajně do tohoto biznisu vyčlenili uh, celou tu svoji sekci Battery as a Service. Což má být, že oni vyrábějí ty, ty baterky, které se dají swapovat, a buď to vám tu baterku dají přímo s autobilem, nebo vám ten automobil prodají bez té baterky, a vy si potom tu baterku můžete uh, pronajímat skrz nějaký jako subs subscription, jo? právě v tom programu Battery as a Service. No a celý ten business Battery as a Service je v tom Veiningu, nebo Veiningu, jak je jedno. A s tím, že ale údajně uh, Nio tomu Veiningu prodává baterky, a vlastně dostávají přímo platby za ty, za ty baterie, které ale kdyby ten ten business battery as a service dělali sami, tak by museli v těch revenues rozložit do nějakých sedmi let, jo? protože samozřejmě uh, ty subscription přichází postupně, jo. A vy to nemůžete prostě takhle jako fouknout do revenues, pokud prostě ty ty, ty revenues ten realizovali, jo každopádně díky tomuto tomu, schému to můžou jako realizovat přímo a podle Grizzly Research si, si tak NIO zvýšila revenues a net mu o nějakých 10 až 10 a 95 jo. Takže tohle měl být údajně značný zdroj toho, pro to, pro, to, vylepšení toho jejich bottom line v, těch poslední, v té poslední době. Takže tohle je docela zajímavá věc už to samozřejmě popřelo a řekli, že to je nesmysl a že, se tomu budou, to budou nějak jako, uh, chtít jako řešit s auditory. Uh, tak uvidíme, jestli přijde nějaký detailnější, detailnější, uh, přijde nějaká detailnější odpověď, než tady tohle pouze. Jsme řekli nějaký jeden odstavec toho, že to je prostě celý nesmysl. Takže um, každopádně automobilka se včera propadla v primarketu o nějakých 8%, ale včera nakonec, včera nakonec klesaly snad jenom o nějaký 2% nebo něco takového. Takže ve finále ten dopad zatím teda žádný velký nebyl, ale co jsem tak četl, ten report vypadá to docela, docela věrohodně a určitě si to zaslouží e, nějaké vysvětlení, protože minimálně je velmi podivné, že, že ten battery as a service software, ten, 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 ten segment jako vyčlenili do nějakého joint venture, kde se, so, so o ty tržby a ty zisky musí někým dělit, jo? tam není důvod tohle to dělat, protože e, proč pro boha, no. proč, proč, byste nechtěli zachytit celý ten, celý ten e, e, revenue stream, jo, ale ten důvod tam je, pokud se to fakt, fakt, chtěli jako upfront up jako ty platby hodit do svých revenue, to je ten, jako ta účetní machinace tady je velmi lákalvá v tomto hledu. Jiný důvod, proč dělat nějaký spin tady tohoto toho biznesu, přiznám se, já se tam tak jako nevidím, takže by mě zajímalo jejich vysvětlení toho, proč to vlastně celé udělali. No, takže to bylo docela, docela zajímavý, včera každopádně nejlepouze 2%, tak uvidíme, co z toho do budoucna bude. A co tam máme dál? Potom ještě jedna věc, teď ráno zveřejňovali výsledky PMI se v Číně, tam to bylo docela dobrý. PMI pro výrobní sektor dostalo se 49,6 na 50,2 a pro služby dokonce ze 47,8 na 54,7, takže to je docela velký skok u toho sektoru služeb, tak možná už nějaké první baštovky toho znovu zotavování čínské ekonomiky z, toho, z, toho, z té zero COVID policy. Takže to je docela pozitivní zpráva, každopádně když se podíváme dnes ráno na futures, tak ty nám dělají co? Ty nám dělají to, že nám zase trošku klesají, což jako asi ta Čína tomu nějak úplně, asi tam nehraje nějak roli. Jo, Amerika nějaký tři desetinky minusu, na Evropa nějakého půl procenta minusu. Ta Azie nám, ta Čína nám lehce roste, ale zbytek světa dnes ráno spíše pod tlakem. No a když jsme ještě u toho, co nás čeká, respektive toho, co se stalo dnes, tak pojďme se podívat na to, co nás čeká dnes. Z makrokalendáře tam dnes máme OPEC meeting, máme tam PCE price index ve Spojených státech, Máme tam zásoby zemního plynu, v CPI v, v Americe, nějaké další, teda v Číně, nějaký další data, Tankan Index z Číny bude taky zveřejněn. Jinak tam toho moc není. Přidám se, že já jsem dnes úplně nejvíc zvědavý na Micron, který dnes reportuje výsledky. A to mě, to mě bude velmi zajímat. Reportují to tuším teda, je to dnes, že jo, nekecám. Jo, jo, 36. a reportují to v aftermarketu, takže až to všechno zavře v Americe, Tohle je jedna z akcí, která může hodně napovědět o tom, jaký je současný stav v tom, v tom semiconductor biznise. A je to jedna z akcí, po které já hodně teď pokukuju, musím říct. A já doufám, doufám, že to bude velmi špatné ty čísla. A, že ty výsledky budou hrozné, protože sektorově se to prostě zhoršuje celá ta situace. A, a jestli jo, tak tohle by byl pro mě jeden z kandidátů, který bych možná začal... Naskakovat. Takže Micron dnes velmi zajímavé čísla, která samozřejmě budou mít dopad nejen na Micron jako takový, ale můžou se podepsat, ať už pozitivně nebo negativně, i na těch dalších semiconductor věcech. Tak tolik teda pro dnešek ode mě k těm uh, uh, zprávičkám. Pojďme se podívat naště na včera to, co nám dělalo FX včera. Dlo nám trošku už jsme po 0,5 taky na páru s Librou nám dokázal růst, na Japonci mírně dostal, na Kanaděnu taky, ale ty pohyby jsou strašně malé. No. Forex je teďka trošku nezajímavý, ale každopádně je dolar dostal víceméně všude, i na kačce nějaký 23,60 už jsme. Zlato 18,15, tam se nic moc neděje, Ropátra ta se nám včera zase trošku propadla pod 110 dolarů za barel. A tady máme ty indexy, Bitcoin už tak jako HAPRO je kolem 20, už bylo zase po 20 tisíci, Ethereum uh, pod 1100. Nadkaz, jo. Tak jo, uh, toť vše a pojďme se podívat na vaše dotazy. Netraviardou už další dobu sledují Adobe a momentálně je následná z roku 2020 před covidem. Uh, vzhledem k tomu, že chtějí teď přístupnit základní funkce Photoshopu všem, tak by to eventuálně mohlo vést k vyšší adopci. I když je pravda, že plno lidí si produkty Adobe zhání nelegálně a mají teď celkem konkurenci s Affinity. Zajímá mě váš názor, jestli je za velkým dlouhodobým kontinuálním poklesem u Adobe nějaký velký fundament, který mi unikl, nebo že by to mohl být signál pro koupy. Sám Adobe produkty používám a držím si názor. Investuj do toho, co sám používáš, a čemu rozumíš. Jinak děkuji za ranní komentáře, sleduji vás cirka už začátku roku a vždycky přijde ráno se s a na nějaká fan. Tak to mám radost, Grente, Adobe jsme tady měli nedávno, pár dnů zpátky, když tak trošku zalistujte. Um, já, já, já je zase až tak moc nesleduju, přiznám se, ale jako nezachytil jsem nějaké informace, že by tam bylo něco úplně negativního, myslím si, že to prostě klesá s celým tím sektorem, jo, ani v Bloombergu mi tady nic jako nepíšou uh, technologickým. Navíc ta akcie, pardon, tohle je Microsoft samozřejmě, Navíc ta akcie byla docela drahá, tady mám nějaký zprávy, ukažte. No, Big Tech Falls on Inflation Data, jo, to je prostě vlastně věc, která se týká všech, jo. takže jo, za mě teď vůbec nereším ten produkt a tak dále, ale za mě ty valuace jsou pořád docela vysoké, když to srovnám s tím zbytkem trhu. Takže mě, Adobe nikdy moc jako úplně nenutilo se na ně podívat, protože oni byli vždycky jako, jako výrazně dražší než ten zbytek trhu a že by nějak jako, jako rychleji rostly než ten zbytek trhu, to se mi úplně taky nezdálo. Takže nevím, nikdy jsem to úplně, úplně moc jako hloubě nestudoval, ty produkty, co jsem tak tyšel, tak všichni to chválí, že to je skvělé, jo, Photoshop, co s tím dělají. A, ale nějak jsem tomu nikdy nepřišel, prostě úplně na chuť, co se té evaluace týče. Jo. Takže hodí jo, hodně to vyklesalo, ale, ale, ale pořád, když to třeba srovnáme si s tím zbytkem trhu, který taky docela vyklesal, tak ten, ten, ten spread, jo, nebo to prémium nějaké valuační tam prostě pořád z nějakého důvodu je. A nevím s tou affinity, co píšete, jak je to s tou konkurencí, jo, jak, jestli, jak, moc je to nebezpečné, pro plně těžko, ty to víte vy sám, jo, ale pokud podle vás jo, je to nějaká konkurence, která může trošku zatopit, uh, tak uh, o to být možná mi přijde uh, ta valuace jako vyšší, než bych ji třeba chtěl vidět. No. Ale, ale říkám tady, já to, to úplně nevidím. Zdravím, Merdo. už vás poslouchám delší dobu a odvádíte dobrou práci, děkuji. Zajímala by mě jedna věc. Chápu, že nakupujete v určitém limitu ceny, jaký rozvážní vás bankovní účet, ale je něco, co nakupujete metodou DCA bez ohledu na cenu. Děkuji. Vždycky beru ohled na cenu, jako, že bych jenom tak slepně, jako slepě přihazoval peníze. To já nedělám. To je dobrá strategie pro lidi, kteří toto nechtějí řešit a chtějí prostě, že jo, spořit si na, něm, na důchod to já nejsem, já to řeším hodně. No, takže, takže tohle nedělám a vždycky jde o cenu a v poměru třeba s ostatníma cenama. Jo. Takže já ne DCA uju. Ale říkám, pokud prostě děláte, kupujete ETFK nebo jo, nesete to, investování jako nějak hlouběji hlouběj řešit, což si myslím, že je dobrá, že by měl dělat většina lidí, tak potom Prostě bych tu cenu skoro neřešil a každý třeba kvartál investoval dlouhodobě. A tohle si myslím, že je ta cesta. Nech se snaží nějak jako spekulovat na tom, kdy je ta správná cena a tak dále, o co se pokouším já teda. Um. Tak, dobré ráno, Jardo. V první řadě moc děkuji za tváraní komentáře, nejlepší českojazyčnou investiční sérii na YouTube. Měl bych, oh, děkuji, měl bych prozbu, podíval bych se na výhled Bloombergu ke společnosti Quickstep Holdings. Pro ty, co jde znají, jde o australskou firmu specializující se na výrobu komponentů letadel, dodávají do Logitu, Bias Systems, Merent Precision Engineering a dalších. Vzhledem k tomu, jak se daří akci Lockheed Martin a BA, bychom mohli očekávat i růst Quickstepu. Jejich cena vyletěla v dubnu 100%, ale v zápětí následoval strmý pád na all time low. Společnost Refinitiv v současnosti doporučuje strong buy, mají dluh a musí investovat do R&D, ale jinak vyplácí, vypadají, vypadají čísla slibně, co by tak mohlo stát za současnou nízkou cenou. Děkuju a přeji úspěšný den, Tomáš. Uh, kažte. Kdy to reportovali na poslední, jsem se díval, myslím na ty předmínulé výsledky, poslední jsem se ještě, poslední jsem se nedíval jak jsem to prodal, tak jsem trošku jako to přestal sledovat. A, ale určitě se na ně zase podívám. Protože za mě to je zajímavá firma, to, že se propadly zpátky na těch 0,39 je, je docela, docela, zajímavý, vzhledem tomu, jak se moc teďka právě, no to, vzhledem tomu, co píšete. Jo, to by mohlo docela dost pomoct tomu, tomu topy bottom line, i když samozřejmě pomoct. Eh, že jo, Logite, přestože, přestože je ta válka, tak oni nebudou vyrábět víc těch F35, než je vyráběli doteď, teď, protože oni už byli na limitu, na limitu té produkce, jo. takže ono jako ve finále je to samozřejmě dlouhodobě bullish, ale nemělo by se to nějak jako výrazně propsat do toho bottom line, protože oni jsou schopni vyrábět určitou kapacitu, jo. a tu, tu dělej. Každopádně je to minimálně nějaký jako velmi solidní zdroj příjmů do budoucna, protože se nepletu tak zhruba 50% těch, těch revenues, do ne, na tu F35, na ty klapky, nebo co lidi tam pro ně dělají. A ta druhá půlka roku, tam byly nějaké 3 miliony, to bylo docela dobře. No, mě se to docela líbilo, když jsem se na ně díval, jak se mi to docela líbilo, já jsem nakonec tu pozici překlopil prostě jinam. Ale jako biznis se vypadá docela stabilně, líbí se mi celý ten management kolem toho, je to strašně jako small cap. Uh, takže samozřejmě jsou tam věci, které můžou jako, jo, zamávat s tou cenou, jo, o lidi nějaký klíčový člověk a tak dále a najednou prostě máte problém. A, ale, ale ten biznis vypadá docela, docela dobře, um, ty revenue vypadají stabilně, měly by pravděpodobně do budoucna růst, takže jako proč ne no. Um, no ty, ty, ty výhledy jsou nějaké 3, 4, 4, 8 to no, je nějaký pětinásobek. Já počkám si na další čísla. Budu to sledovat tak jako po očku. Zajímá mě to. No. je to jeden z těch small který uh, se, jsem měl. A um, uvidíme. Třeba se do něho vrátím. Uvidíme, co bude, co, jaké budou mít čísla. čísla. až v srpnu. Dobrý, dál. Tak, zdravím, co říká teda velmi solidní performance Louis Vuitton. Pre skoro 25, člověk by si řekl, že první, co lidé v krizi omezí, je šále, šátek od Louis Vuittona nebo šampaňské moed, ale eh, možná právě tahle skupina lidí bude paradoxně ta nejméně postižená s tím, jak ceny energií tvoří procentuálně menší podíl na jejich výdajích. Problém také může být expozice v Číně, což je zároveň ale také zřejmě příčina vysoké valuace. Myslíte si, že je dobré uprostřed startující krize nastupovat do biznisu růstního zboží? No pokud spekulujete na to, že na tu, na tu recesi a tak dále, tak si myslím, že ne. Protože ano, tohle se to, se to taky určitě dotkne ten kolaps skripta si myslím, že je něco, co, co, může postihnout. Pokud se díváte skrz nějaké cykly, tak pak je to jiná diskuze. Tam jde o ten, o ten brand, kvalitu těch produktů, nebo fakt, o kvalitu toho, toho, brandu hlavně. A to je něco, co si myslím, že může v tady s námi být ještě velmi dlouhou dobu, protože a je to taky skvělý biznis, prostě, jako prodávat kabelky s maržem, a nevím, kolik tam jsou marže. Kolik procent tam jsou marže, vlastně. Uh, tak uh, to je úžasný business tady tohle, který nikam jako dlouhodobě asi odcházet nebude. No. Uh, tady tyhle ty status věci uh, jsou staré jako lidstvo samo. Uh, vy prostě potřebujete ukázat, dokázat, že jste lepší než ti druzí, uh, protože máte nějakou, já nevím, botu. No. <laughs> Jaký uh, uh, takže to tady s náma bude ještě velmi, velmi dlouhou dobu, si myslím. Uh, A, tak, jak to vyklesalo. A ta Čína to je jaký zajímavé téma, jo, jako, jo, tam, tam tekla spoustu. Čína je jako takový úplně typický trh, skvělý trh v podstatě pro ten, ten typ produktů. Tam ten status má ještě, myslím, větší váhu než na tom západním světě. A samozřejmě nějaké zpomalování větší, nějaké problémy té ekonomiky by mohly se promítnout do toho, do té evaluací. A z toho tam, hej, to vyklesalo o kolik? Nějaký 30% ani ne. není zas tak moc. Jako biznis je to skvělý, o tom žádná. No. 300 miliard euro, Market cap, multiple je tam kolik teda říkáte? 25. Jako proč ne? Jo, jaké premium si to určitě zaslouží. Máte strašnou pricing power tady. Jako skoro čím dražší to uděláte, tak tím víc to lidí budou chtít. To je vlastně úžasné úplně. No, tohle je, to je krásný biznis. A říkám, proč ne? Na těchto těch cenách. Je tam 30% korekce. Samozřejmě to může jít ještě níž. Ale ty, ty, ty multiples jako asi o moc níž nepůjdou, takže aby se ta cena výrazně propadla, tak fakt je potřeba, aby ty, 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 to bottom line šlo trošku jako víc dolů. Což asi může, ale že by to bylo nějak jako dramaticky těžko říct. No. Ale jestli se podíváte historicky na ty, na ty, multiples, tak se bavíme o nějakých 20. Nějaký 20, když vzpomínáme nějaké tady výkyvy, které tady jsou taky. Jo, takže jsme v podstatě tam. Ještě tam úplně nejsme, jsme vlastně 24. Ale jako pokud byste se to dostalo nějakých těch 20, tak si myslím, že to bude docela zajímavé, no, že to bude něco, co jako určitě může v tom portfoliu docela pěkně fungovat. Jak moc si narostly ty tržby? Ještě jedna otázka, jestli tam nehraje COVID zase nějakou tu roli. Tam se úplně nevím, kam až by ty tržby, ukažte, ukažte jak to vypadalo před tím COVIDem schválně. No, to je možná trošku riziko. Když se podíváte na ty tržby před tím COVIDem, to, co bylo běžné, tak jsme bavili o nějakých 5 miliardách, 6, 7, 5 a najednou přišel COVID a je to 12. Jo. Takže jo, to je na to bacha možná. Jo. Jo, ten je multiple je jedna věc a druhá věc je, že ten, on je jako výrazně navýš, ty, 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 no, jasně, to bottom line se výrazně navýšilo proti tomu, co bylo běžné před tou pandemí. Takže pokud bychom se, pro, jo, můžeme se dostat zpátky na těch 7, 8, 9, asi podle mě určitě, pokud by dostala nějaká asi recese, jo. Ten, ten bloomer zase tady počítá optimisticky s tím, že už to bude pořád na 12, no, což no, na to by si dal bacha, jo, tak na to bacha, no. Tohle, tohle je trošku podezřelé. Hm. Tak tady bych možná ještě chvilku čekal, ano. Ten rok 2021 byl extrém, jo, historicky, i pro ně. Prostě nárůst trže po 40%. O méně, pokud to z toho, ale stejně z toho roku 2019, ale i tak to bylo jako, jako výrazné navýšení, jo. No. Tak jo, beru zpátky, co jsem říkal, uh, jako ta firma samozřejmě skvělá, ale tady bych se bál trošku toho, že nějaká jako že se nějaká normalizace celé té situace může přispět tomu, že ten pro 5. bottom line, i toho top line bude vyšší, než ten, ten trh momentálně očekává. Samozřejmě nemusí, třeba, třeba mají pravdu Blumergu, jo, třeba už to bude pořád takhle skvěle, ale já bych jako se na to díval trošku skepticky, no, musím říct. si nemyslím, že covid způsobil protože že najednou už teď na pořád budou lidi více kupovat jako luxusní věci, naopak, jako kupovali luxusní věci, protože měli spoustu peněz. Krypto, uh, šeky, uh, akcie, všechno rostlo, teď všechno klesá. Fiskalůření tak štědrý, sazby jsou vysoko Představa, že budou dělat tohleto dlouhodobě hmm, Moc to nevidím, úplně realisticky Tak uvidíme, uvidíme za rok Připomeňte mi to někdo Spáně Za rok ECA se, se podíváme na to Jak se změnily výhledy pro, pro Louis Vuitton do toho roku 2022-2023 Tak, nazdar Jardo, děkuji za podcasty, když si připadám rozumně, když tě poslouchám. <laughs> a budu ty tykat, protože uh, tíkat. <laughs> Už mám pocit, že se známe po těch dvou letech, co tě posloucháme s přítelkyní, ona nedobrovolně. Ježíš, tak to se omlouvám. Uh, nastal čas, kdy bych chtěl začít vstupovat do akciových trhů. Uh, uh, a na, nakolik retail už začíná být dostatečně znechucený. Moje a moje otázka zní, kdyby dnes měl začít budovat dlouhodobé portfolio a byl bys risk, risk friendly, což si, jaké tituly bys nakoupil koupil uh, za mě Upstart, Palantir, Meta, Discovery, vidíš ještě nějaké podobné, nějaký podobný potenciál jako zmíněných titulů a tím, že otázky na klid to nemusíš, a vím, že otázka, jak to nemusíš, no jaké rizikové altcoiny si dokupoval a nebo budeš dokupovat kromě Ethereum? Děkuji za odpověď, tvého názoru si velmi vážím, pokud bys někdy chtěl kupovat investiční auto, napiš, rád pomůžu. Investiční auto, tak děkuji za nadobítku, ale v Bratislavě tohle vůbec teda, to nevím, jestli bych chtěl nakupovat. I když věřím, že něco takové jako investiční auta existují, tak už jenom jako někam to dát, jak se o to starat. Náklady s tím. Tohle ne. O to zájem nemám. Ale díky za nabídku. Uh, co se týče těch titulů, uh, já vám jako nic konkrétního doporučovat nebudu samozřejmě. Uh, uh, já to, co mám v tom portfoliu, to bych tam měl, i kdybych úplně začínal od nuly. Vlastně takový mám názor na ty trhy teď. Já tam v těch růstovek mám, uh, mám ještě roku a ten trade desk, Jinak zbytek toho portfolia je takový, jo, tam Google samozřejmě, jo. si um, to je total, jako value akcie. No a pak nějaké další věci, Facebooky, tady a tak dále, co mi tady řeší. Teď to, co teď řeším, to, tady, to tam prostě pořád máme, nějak bych jako neměnil svůj názor na to, jo. Takže, nic jako nového vám neřeknu. ještě tahle ta růstovka, to je skvělá, ale v portfoliu ji nemám, jo. Jako to, to nedává smysl, že jo? A Každý to prostě musí poskat podle toho, jak, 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 jak to vidí sám, a jak to, o čemu věří a určitě to, že já tam něco mám, neznamená, že to je, to je ví, vítěz do budoucna, a to samozřejmě nemusí vůbec být a uvidíme za nějakých pět let, až to budu zpětně hodnotit, tak to bude si velmi zajímavé nad tím zamyslet, ale já to mám prostě poskladáno takhle, a co se týče, co se týče krypta, já žádné jako altcoiny nakupovat nechci, nemám vůbec jako v hledáčku nějaké altcoiny. Jediné co, tak pokud budu překupovat krypto, tak to bude Bitcoin a Ethereum. A do ničeho dalšího zatím se úplně nechystám, protože ty výprodeje jsou všude, tady ty Solany a tak, tak je, nevím prostě. já si myslím, že dostatečně rizikové už je Ethereum. Jo a na něm se mi líbí ta obrovská základna lidí, která na, na něm dělá. O, to je jako bezkonkurenční oproti těm dalším altcoinům. Takže tam jako tak nějak věřím, že uh, v, uh, vzhledem k tomu network efektu, tak je to ještě jeden z altcoinů, který by se tam mohl chytit docela dlouhodobě. I když samozřejmě spousta lidí je kritizuje, hlavně Bitcoin Maxis, protože není tak centralizované a tak dále, což může být pravda, takže takže jako je to něco samozřejmě, co je s čím je potřeba. Tak, a ty ostatní už nejsou vůbec jako centralizované, takže a ty altcoiny, takže decentralizované. Takže to taky, že řeší problémy, které nejsou, jo? což si já úplně nemyslím, ale, ale, ale je, v pra... je, fakt, že spousta use case, na které jsou třeba ty využívány, tak jsou jako trochu zbytečné. A je tam spousta skémů, to je, to, je úplně obvěz. Takže uvidíme, uvidíme. Ale já teda jako nikam, nikam jako hlouběji do toho altcoin trhu se nechystám. Tak zdravím, když se tu poslední době řešili hodně banky, co říkáš na Raiffeisenku, v z nějaký 2,5. tak Rajvka, jestli se nepletu, v, já nevím přesně jak to tam se vyvíjí s tím ruským biznesem, ale to, že mají tak nízký souvisí s tím, že um, jo, jestli už tam úplně odešli nebo ještě ne, já, já nevím, Um, ale to je tohle. Takže úplně, jo, tam ten multiple podle mě bude hodně souviset s tím ruskem. A... A jak moc je to. Já jsem se tady kdysi díval. Když se podíváte, podle mě, když se podíváte do do těch, do, do toho pepové, Pepova uh, na na tam rajvku. Já jsem tam měl, mám pocit, otevřené ty výkazy a dělali jsme se na ty podíly v těch, tom, na ty No, jo, tohle, a to je z, to je, to je březen, 1. března. Tak na to, když tak můžete tam, mluví, tam, tam to řeším trošku víc, jaký tam mají podíl v tom brusku. A říkám, jako, jo, je to levné na první pohled, ale pravděpodobně je to levné i z dobrého důvodu a um, nejsem si úplně jistý, jak se to tam daleko vyvíjí, co s, tím, co s tím tě dělá s tím luskem. Um, tohle je ta hlavní otázka, jo, u té banky. A já, protože zase úplně jako moc jsem se ani nedíval, takže víc vám tomu neřeknu. Jo. Samozřejmě pádá to pěkně, ale, ale je tam to, to lusko, no. Takže to je potřeba asi nějak jako v hlavě ujasnit, tím, když tam budete dělat nějakou pozici. Tak dobrý den, pane Brichta, co si myslíte o alokaci části portfolia do stříbra v aktuální situaci jako ochrany proti inflaci za předpokladu, že by ještě vyklasalo lehce pod 19 dolarů. Středinový výhled je 6 12 měsíců. Tak jako, jak vás zatím chrání stříbro proti inflaci a zlato? No, není to sláva, že jo? Takže si nemyslím, že teď jako je vhodný čas, nebo takhle. Určitě by to neskakoval kvůli tomu, že bych si myslel, že mě ochrání před inflací. Ale je pravda, že pokud bychom tu inflaci dokázali překonat nějakým způsobem, v nějakém rozumném horizontu. A pokud by se ta inflace vrátila zpátky, a pokud by díky tomu začaly výrazně klesat zase úrokové sazby, tak si dokážu představit, že paradoxně ta dezinflace, ten pokles inflace, by mohl být něco, a s tím spojený růst úrokových sazeb, ten pokles úrokových sazeb, by mohl být něco, co by těm mohlo pomoci. Jo. Ale přiznám se, Rozhodně na, spekulo, rozhodně na to spekulovat, nebudu. A ono to taky pravděpodobně pomůže akcím, konec konců. Um, takže není to něco, co bych úplně jako sledoval, no, musím říct. Teoreticky, co by mohlo způsobit to, že by těm kovům se dařilo více než akcím, bylo to, pokud by ta dezinflace probíhala v nějakém prostředí, jako recese nebo jako velmi, velmi jako, jako anemického ekonomického růstu. No. Ne, tady by moc destimuloval ty earnings těch společností. No. Ale to tak jako hodně spekuluju a jako vůbec netroufám jako nějak, no, jít do toho nějak jako se, s vlastníma penězma. No. Takže tímhle tím tím svědomím já se teda moc nedívám, musím říct. Tak, zdravý do, co říká teda pohled v otázce buyback versus dividenda? Že firmy v dobách poklesu a krize omezí mnohem více buybacky než dividendů. Jsou na to grafy. To je nevýhodné dvakrát, jednak v poklesu se hodí dividy. To je nevýhodné dvakrát. Jednak v poklesu se hodí divy na reinvestici a taky jsou v poklesu krizi buybacky výhodnější, takže přichází od tu příležitost. A... Takhle, já přiznám se, vždycky kroutím hlavou na tou dividendovou politikou. Prostě, jo. Já vím, že ty banky, nebo ty, ty, ty firmy nechtějí snižovat dividendu, protože prostě vlastně se říká, že mají nějaké akcionáře, kteří na tu dividendu spolehají a tak dále, jo. Jako OK, já to chápu, ale přijde mi to úplně stupidní, musím říct. A co bych dal, já bych úplně, co bych dal za firmu, která prostě v nějak, která v nějakém jako krizi úplně katne dividendu a narve místo toho všechno do buybacku. Ježíš, to já bych tak chtěl vidět tady tohle, ale to se snad ještě nikdy nestalo, jo. Nebo, jo. To, to, to by bylo úplně fantastické, kdyby tam byl nějaký manažer, který by takhle uvažoval a jo, že prostě mají levné akcie, tak nebude žádná dividenda a všechny prachy, co dáváme do dividendy, do dividendy tak budeme dávat do buybacku. Tohle já bych strašně chtěl vidět, ale to se prostě nestane nikdy, protože oni jako furt chtějí jo, ty dividendy, je to nějaký prostě signál, že my jsme stabilní firma, vy, jo, vyplácíme akcionářům peníze a tak dále, OK, to je všechno hezké, ale podle mě v zájmu každého akcionáře je to, aby se chovali takhle, jak jsem teďka řekl. Jo. Prostě, když je akcie levná, vykašlat se úplně na dividendy, dělat buybacky, a potom ať si ty lidi ty akcie prodají sami, jo. A Místo té dividendy. Ať si třeba když maj, jo, ať si odprodají prostě třeba procento nebo dvě uh, z těch akcí. Na tom není špatné prodávat akcie, jo. A získávat nějaký flow skrz ten prodej akcí, jo. Takže... Buybacky jsou naopak zase špatný, pokud ta cena je vysoká. a to asmolo, jak jsme řešili včera, jo. Tam by ta dividenda byla podle mě lepší jako, jako varianta, jo. A, Jo, myslím, že by, ale prostě jo, z nějakého důvodu ty firmy prostě preferují stabilní dividendu, jo, tak jako budíš, no, tak no, asi, jo, je fakt, že pokud prostě, eh, asi to je trošku racionální v tom smyslu, že trh, tr tr to prostě, no, investoři to prostě vyžadují a pokud by ta firma přestala, tak to akci začne prodávat, jo. Ale přiznám se, kdybych byl jako hodně evil CEO, tak a a hodně lidí by spolehalo na to, že vyplácím dividendu. A kdybych věděl, že uh, když přestanu vyplácet dividendu, tak se akcie propadne. Tak já bych to udělal prostě. A hnedka bych, všem, celý ten propad je jenom toho, že, toho, že přestávám vyplácet dividendu, tak celý ten propad bych využil na to, abych udělal buyback. <laughs> to by bylo úžasné. Jo. Ale tak jako, to se jim nestane, no. takhle, takhle. Trh si prostě žádá nějakou, nějakou jinou um, um, akci a CEO to respektují. Tak jo, jdeme dál. Skvělý taky dlouhý, kolik je to už? 40 minut. Uh, ahoj Adam, mluvil jsi včera o ANDčku jako pozici, o které bys možná nasl. Naskočil, proč ne raději Nvidia? Rád firmy zrovnává s Google, není náhodou Nvidia ten pomyslný Google v oblasti semi, semiconductors? Díky Matěj. Ehm, nevím, Matěj. Konec konců, AMD taky trošku Nvidia leze do zelí s těma s těma grafickýma kartama. Ehm, ale jinak jako za mě Nvidia je taky fantastická společnost, to já prostě rozhodně ano. A, mo a vždycky oni byli trošku dražší, což mě tak nějak jako, uh, uh, jo, bránilo nějak víc na ně dívat, ale to je fakt, že teďka, když vyklesali, dokážu si představit, že kdybych chtěl trošku se rozkročit v tom semikonected businessu, tak bych, tak bych nějakou jako pozici dal i do NVIDIA. Jenom u toho AMDčka se mi líbí jednak uh, fantastický management, ale i, já ne, AMD, uh, i NVIDIA má skvělý management. Uh, líbí se mi to, že oni jsou pořád jako relativně malí na tom trhu, jo, že pořád mají jako kam ukusovat z toho koláče, hlavně teda tomu Intelu. Ale možná třeba i do budoucna té Nvidia. Uh, takže ten, ten ta runway mi tam přijde uh, trošku zajímavější, další. Ale ví se mi, že jsou levnější. A... Ale říkám, prostě Nvidia, jo, myslím si, že to je velmi podobná záležitost, velmi jako zajímavá firma. A proč ne? Jo. Ale musím říct, že já teda, když se bavím o tom sami test, tak momentálně úplně nejvíc pokukuju po tom, po tom Micronu momentálně. Ten se mi začíná jako dost líbit. A jenom jenom doufám opravdu, že ty dnešní výsledky budou hrozné. Jo. Tak snad, snad se, se nepletu. Tak Morgan Stanley, Star target na Upstart, jo to bylo vtipné včera. Prosinec 21, 200 dolarů, duben 22, 89 dolarů, dnes 19 dolarů. Akce Abstartu následně padne o 10%. Moje otázka uh, teda je: ako může trh zobrat vyjádření analytikou tak vážně, když během půl roka dokážou 12 Price-Target změnit třikrát, jen na základě sentimentu a uh, dění na trhu? Uh, přece i přece Pre-MidCap společnost uh, uh, za den Trať, spravit ně málo. Vyjádření analytikou se dají brát asi tak vážně, že někdy z Korej toho roku Bank of America změnila price target na SoFi a následně o pár dní neskôr přišli rumors, že připravují podobnou platformu jako je SoFi. Děkujeme za vaši práci, nech se daří. A jako, co, tak na to reaguje z nějakého důvodu, já to je to úplně jedno. Já jsem si četl ten report, který, který tam jako na základě kterého to, to dělali. Uh, oni prostě říkají, že přichází recese a že rostou sazby a proto uh, prostě tomu biznesu se bude dařit méně, což je, což je pravda. Uh, ten jejich profit target je vždycky mám pocit tam na, na rok dopředu, takže jo, uh, prostě přišla, že jo. No, přišel brutální výplach, tak hold prostě musí taky na všech těch, na všech těch svých jako profit targetech jako z, akcí snívat profit targety, protože ty akcie se propadly mezi tím 30 až 50 až více procent. A, takže jako, jako v podstatě to chápu, když už musíte dělat profit targety, no, tak prostě vy více mě budete pořád kopírovat ten trh. Prostě vždycky vezmete tu aktuální cenu, budete se snažit extrapolovat rok dopředu, no a když se za půl roku zase nazmění o 50%, tak hold prostě, no, Těžko asi od těch analytiků očekávat, že budou schopni predikovat, jak přesně ceny, to domí nikdo, no. A Takže, jako, je to hezká hra, ale, ale myslím že tam jako ta value, žádná velká není. Um, hold prostě v trhu, kde se ta akce propadla o 80%, tak jako chápu, že třikrát změnili profit target, jo. <laughs> Ale říkám, um, mě zajímají ty argumenty za tím, za tím, za těma změnama. To, co psali oni, tak je, je prostě fakt, jo, že samozřejmě pokud budou vysoké sazby, pokud bude recese, tak tomu biznisu to jako, jako, jo, nebude pomáhat. Ale jo, vlastně tohle říkám, recese to není důvod pro mě. Jako, jo, já se dívám přesto, mě zajímá ten biznis jako takový, mě zajímá to, kolik podepisuje nových partnerů a jak ta platforma jako taková funguje. Jo. Takže jako, recese určitě bude něco, co tomu, tom bude škodit, ale, ale na to já jako Moc. To není nic nového. No. To není nová informace. Tak. Zdravím a přemýšlel jsem nad prezentovaným buybacky od Morgan Stanley, který v současném marketu market cap učiní 15%. Pokud by firma vydržela v takovém tempu řadu let, tak to může vést ke kompletnímu vykoupení. <laughs> Věřím tím k dobrovolnému snažení z burzy. Je tento stav například pro tuto banku žádoucí, co mě napadá, tak to může ušetřit náklady na listing? Ne vůbec. Na druhou stranu to zase může odříznout cestou získání dostatečného kapitálu. Ne, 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 ne. S vás, jako, jako že, by, že by banka dělala tolik buybacků, že by se úplně celá jako skoupila, jo? A už by na tom trhu nebyla, jo? to se fakt stát nemůže, to se nebojte. Um, <laughs> to je dobrý. Tak to nefunguje prostě, jo. nejde ani tak o počet akcí jako o ten market cap, takže pokud by se nic nezměnilo a oni vydělávali pořád stejně a buybacky by byly taky pořád stejné v těch dolarových cenách jo. v té, té dolové čáse, tak akcie by díky buybackům prostě stále rostla a oni kupovali za stejné peníze stále méně a méně, a méně akcí. Jo. Takže jako tam, by, tam se nemůže stát, že byste celý koupili. Jo. A kdyby se teoreticky ten počet akcí fakt nějak jako výrazně zmenšil, jo, tak samozřejmě není nic než, než, než udělat, spin, trasplit a, a je to dál, jo, takže tady fakt není problém. Tak dobré ráno, prajem všetkým, Jardo, prosím tě, dokáže tvoje věštecká koule ukázat, jak mají firmy rozložený svůj dluh? Na kolko budou ročně platit, alebo nemá nějaká dobrá duša poznatky, kde se dá info najít. Tak ano, věděl by si ukázat například Apple, Google sem, ale nenajde nic konkrétnější jako short long term, pro zajímavost, děkuju. Nevím přesně, co po mně chcete, jak má rozložený dluh, kolik ročně platí, no kolik ročně platí, to se dá zjistit velmi snadno, přímo z income statement, když se podíváte na Apple, každá firma to uvádí, A... Žádný income statement, tak třeba u Apple um, Interest expense, jo? 600, 600 milionů uh, Nebo 700 milionů uh, dolarů, ale oni ještě mají interest income, protože mají nakoupené, ten cash mají zainvestovaný V nějakých shortem věcech a mají 700 milionů, takže oni mají interest income větší než interest expense jo? Ale pokud bychom dali nějakou firmu, která má hodně dluhu, a třeba AT&T um, tak tam to bude samozřejmě trošku, trošku jiná story. O, že je interest income je 0 a interest expense je 1,7 miliardy, to je kvartálně ještě navíc. Jo? A I u toho Apple to bylo kvartálně, takže ročně ročně třeba AT&T a proč zase ten Bloomberg tak pomalu. Ročně AT&T zaplatí na, na, jenom na úrocích 6,7 miliardy dolarů. Wow. Šest miliardy dolarů a netinka mají nějakých 20, a uh, Netinkam gap nějakých 17. Jo. Takže už jenom to splácení dluhu postupně bude, pokud se to bude dařit samozřejmě, bude, bude vytvářet pozitivní tlak na ten, na ten bottom line tím, že prostě vlastně, nebudou mít tak velký netinkam. And interest expense. Takže tohle je tady. A jinak, jestli chcete rozložení, ty mat, jestli chcete ty maturity, tak to nevím, kde přesně najít na webu. A určitě by to někde v, v, tom, v tom, v těch finančních výkazech Apple mělo být, a těch dalších firm. Ale já to mám tady, Discover, takže já se na to dívám přes Bloomberg, já to mám přes tuhle tu funkci. A tohle jsou vlastně maturity u Apple. Jo? Vidíte, kolik dluhů mají v těch letech. Jo? Mají to v podstatě všechno nasekané do toho roku 2027. Jinak třeba, samozřejmě Apple je obrovská firma, takže tam se to ztratí, jo, ale, ale si vezmete, kolik oni mají té hotovosti. Nebo ty firmy, které mají hodně hotovosti. Víš třeba i Berkshire mimochodem. Jo. A mají to všechno v short věcech. Tak ty budou mít pěkný interest income teďka z těch těch investic. To může být docela pěkný zdroj příjmu, jo a že začnou v Americe stoupat ty sazby. A... Samozřejmě, vlastně, to, jo, většinou ty firmy jsou fakt velké, vydělávají spoustu peněz, ale, ale jako, co může být pěkný, pěkná úložka jo, do těch pár, na těch pár uh, měsíců, let možná, rok, dva. může být docela pěkný zdroj. No, máte, že máte 100 miliard, tak máte a dáte data, data, to budou ty dvouleté, jsou třeba tři 3% výnosy, tak té máte 3% navíc. 3 miliardy navíc. Jo. No, to se, to se jako projeví. Jo. Třeba to Berkshire schválně. Jo. Když dáme Berkshire Hathaway, uh, oni to všechno mají v těch ten papírech. Oni mají té hotovosti tohle. Jo, to je nějakých 100 miliard. No. Když tady to, je to těch, do těch dvouletých uh, treasuries, tak prostě máte 3 miliardy navíc. Jo, to se docela hodí. Si vezmete, že, že uh, ročně dělají nějaký 23 miliard třeba, něco takovýho, tak najednou prostě, ok, tak jde mě třeba 18, jo, ale free cash je tady 23, tak to, to je víc než 10%, výrazně víc než 10%. Jo. Samozřejmě, je tam to B, je tam ta recese, No, zpomalení toho biznisu a tak dále. Takže ono se to asi tak nějak jako ztratí a možná to ve finále bude trošku horší, ale je to něco, co může pěkně kompenzovat a, a kompenzovat třeba jo, ten, ten negativní dopad. Třeba, takže to dá možná taky třeba zohlednit pro, ten, pro ty firmy, které mají hodně keše. Tak, dobrý den, se tát, co znamená při akcích mety Close Only, Meta Platform Inc. u Brokera XTB, děkuji za odpověď. Znamená to to, že akcie Facebooku už můžete pouze zavřít, oni sami se změnili ticker, takže můžete vlastně, pokud máte Facebook, tak to můžete pouze zavřít, ale zase můžete kopat METu, takže to je spíš taková technická věc. ano. Zdravím, mluví se o možném krachu Coinbase, z jeho finance mi vůbec neví jako firma před krachem, ale klasické učnictví nejspíš v kryptolendu nic neznamená, jak se k tomu postavit, firmu, jak firmu vůbec ocenit, bude Coinbase případně krachovat na základě svých dolarových závazků, nebo nebo jsou nějaké dolary úplně irrelevantní. Honzové, uh, Honzo, já myslím, že nějaký krach Coinbase se jako hrozí. nehrozí. Jo. To musí být fakt něco úplně crazy udělat, ale oni mají víc cashe než dluhu, takže tam jako firma, firma, co nemá dluh, jako těžko bude bankrotovat. Samozřejmě pokud tam nedojde k něčemu úplně šílenému, k něčemu shady, jo. Um, Ale Coinbase, oni jsou zvyklí na tyhle ty cykly, už si prošli jedným v roce 2017. Uh, oni co budou muset, tak budou muset prostě propouštět, budou muset hodně osekat uh, ty své náklady. Jo, sváně, statementu. Oni v propouští nějaký 19% lidí vyhodili. Uh, myslím, že oni jsou nachystaní, oni, oni, pro ně není, není šokující, že přichází nějaký jako kolaps na kryptu. A není to poprvé pro ně, takže myslím, že ví, co mají dělat. A budou to muset hodně osekat. Wow, když se počíváte, jenom oni v roce 2021 měli R&D spend 1,2 miliardy dolarů, tak tohle půjde dolů, tohle půjde dolů, jo. Předtím to bylo nějakých 100-200 milionů, takže tady máte nějaká miliardu, kde můžete osekat. To mě fakt zajímalo, do čeho tyhle ty prachy, no. Dokonce zatím těch posledních 12 měsíců to je 1,6 miliardy. SGNA půjde dolů taky, jo. To půjde na velmi nízké koce, jo. Před, před IPO to bylo 200, 300 milionů, je to 2 je miliardy. Jo. Marketing bude dolů, taky jednoznačně, úplně tope celý pryč. A skoro. A že oni mají z čeho vrát, jo. A, že jsou úplně hloupí a že, že. Doufám, že nejsou úplně hloupí a doufám, že nebude problém tyhle ty věci osekat, že to stavili tak, aby to bylo možné osekat. Takže bych se o ně moc nebál, Mají navíc na ruce nějakých net prostě. 2 miliardy dolarů, takže mají pek pě pěkný polštář, takže tady bych se fakt jako neobával. Samozřejmě, jo, um, já úplně nevidím do toho, co dělají v, přesně v tom kryptu, ale doufám, že nemají nějaké expozice vůči nějakým skem projektům. Myslím, že nejsou tak hloupí, aby to dělali. Jo, aby měli nějaké jako velké ztráty, aby byli nějak zainvestovaní někde, prostě, nebo by nějak si půjčovali třeba na, na, na investice do nějakých prostě projektů, a to si myslím, že nedělají. No, že tam jako můžou být nějaké takové rizika, ale to bych, to, to, to bych si myslel, že tam jako problém nebude. Jo. Takže potřebuji, ty výdaje jsou vysoké samozřejmě, ale oni to, když to budou schopně osekat nějak rozumně, tak ten, ten, uh, ta bottom line by měla jít jako výrazně. Nevím, jestli budou mít ztrátu 1,5 miliardy letos. Jo. A jak tady, tady Bloomberg očekává. uvidíme, uvidíme, jak budou, jak budou flexibilní v tomhle ale tak by se nějakého bankrotu asi nebál. No. Celý ten biznis by měl postavit na tom, že by měl být velmi schopni rychle najmout lidi a pak je velmi rychle vyhodit, protože v krypto světě to bohužel jinak nejde. A mezi tím všechny ty prachy, co utratili za budování toho softwaru, ten software jim zůstává, že jo, ta infrastruktura a tak dále, tím všechno zůstává, takže to mají vybudované, což jako jo, je samozřejmě jako pozitivu, nějaká automatizace a ty věci asi mají za sebou, takže Uvidíme, jsem na ně zvědavý, ale nebal by se nějakého bankrotu. Tak, pojďme ještě na to dotazy. Mám tady tři věci od vás. Ahoj, zdravím pana Brichtu a všechny příznivce tohoto klubu. Co říkáte na společnost t Price? t je jedním z největších poskytovatelů finančních služeb USA. Poskytuje služby zprávy aktiv pro investory, nabízí širokou škálu amerických a mezinárodních akciových, dluhopisových a peněžních fondů. Společnost také zpravuje soukromé účty poskytuje poradenství při plánování obchodu, odchodu do důchodu a nabízí služby prostřednictvím slev a důvěryhodné služby. Společnost je primárně správcem aktiv se sídlem v USA. Přibližně dvě třetiny zpravovaných aktiv v společnosti jsou drženy na účtech založených na, obchod, na odchod do důchodu. Během finanční krize v letech 2008-2009 vykázali prudký pokles zisku na akci. Když akciové trhy klesají, investoři obvykle vybírají procitky, aby získali hotovost. A společnost však zůstala po celou dobu recese rizik, eh, zisková, což ji umožnilo nadále každý rok dividendu zvyšovat. A firma se z finanční krize rychle zpamatovala. Zisk v 2010 výrazně vzrostl a v roce 2011 dosáhl nového maxima. Konkurenční výhody by mohla být její značka a odborné znalosti. společnosti, zakládá na tom mít kvalifikované odborníky a udržet si špičkové talenty. A toto zaměření na budování silné značky dává společnosti schopnost udržet si stávající klienty a přivádět nové. Nevýhodou pak může být nástup nízkonákladových fondů a obchodování na burze neboli ETF, na burze neboli ETF. A to odvádí klienty a jejich aktiva od tradičních podílových fondů, které mají oproti ETF vyšší poplatky. A v poslední době tak i velcí správci aktiv začali postupně snižovat provize a poplatky, aby si Udrželi klienty. Děkuji za váš pohled. No, popsal jste to hezky, ta rizika. Napadá mě jedna z věcí, která by mi to vždycky mohla pomáhat, jsou ty vyšší sazby, protože samozřejmě um, tam se ty poplatky trošku ztratí potom. Oblak, pokud jste v nějakých čarodělopisových fondech. Ale přiznám se, že jsem tak jako trošku skeptický vůči všem tady těm poradenským firmám právě ve světě, kdy máte ty ETF a tyhle ty věci, jak máte starší lidi, kteří na to třeba úplně nejsou zvyklí. Uh, prostě už z toho trhu budou odcházet a, a více mě jako všichni tak nějak si vyknou na ty ETF, tak ten prostor po tyhle ty poradenské firmy, nevím, jak bude, jak bude velký. A... Uh, jsem to hezky, hezky řekl, budou starší lidi odcházet z trhu. <laughs> uh, Každopádně, jestli teda byli schopni nějak jako růst na tom revenue, na tom bottom line, tak to cvičí o něco o tom, že jsou schopni jako konkurovat v tom světě dnešním, v těch ETF fondech. I když zase, no. Co, co tvoří to revenue, jo? To tvoří, asi bych řekl, že mají nějaký fíčka a možná mají nějaký provize z růstu těch, těch aktiv, takže když rostou ceny akcí, tak se asi jako zvyšuje ten bottom line. Um, nevím, no. Asi jim hodně pomáhá ten růst na trzích. Zajímalo by mě třeba, kolik mají těch klientů. Jo? To si myslím, že je mnohem zajímavější metrika, než to, kolik, kolik jim množství revenues. Jo? A tak možná po této informace bych se snažil jako dopítit, jestli jim neklesá počet, počet klientů z těch čísel já toho moc jako nevyčtu, protože říkám, asi, asi v, tom tomu bottom line hodně pomáhá to, že rostou všechny ceny těch akcí a tak dále. Nebo rostly. Teď možná ta čísla budou horší, protože jak bondy, tak akcie zase mají docela špatný rok a vidíme, že tady je nějaký pokles, když možná bych čekal, že by bylo trošku vyšší. Um, nevím, moc se neznám, těžko, jo, říkám, ten segment mi nepřijde nějak jako super zajímavý, vzhledem právě té těžké konkurenci. V těch HTF a těch nízkonákladových věcí, ne? že a, ne, nikdy nebylo tak snadné kopírovat trh jako dnes a tak levné. Takže tohle bych viděl jako docela jako negativní uh, trend pro tenhle typ biznisu, ale třeba nějakou nějakou fakt zajímavou konkurenční výhodu, kterou jako, budou schopni si to podržet, těžko říct. Ale ale minimálně bych šel po té informaci, jak moc jim rostou. No, nejde ani tak o to revenues, set under management, ani nejde moc o to bottom line, ale šel bych potom, jak moc tím eventuálně rostou nebo klesají počty klientů. Myslím si, že je to klíčová věc. Pokud jim rostou nějak hezky, tak je to docela si myslím, zajímavé, že jsou schopni konkurovat. A jdeme dál. Už jsme přes hodinu. Ha. Čaujára, už delší dobu opět pošilhávám po společnosti Hapang Lloyd, že bych znovu zaradil do portfolia. Společnost udělala během COVIDu spektakulární růst. Firma je německá nadnárodní pra přepravní společnost. V současnosti je to pátá největší kontejnerová přepravní firma podle přepravní kapacity. Během COVIDu jim vyrostla cash pozice a dluh mají třetinový oproti hotovosti. Celé odvětví bohužel na mě působí, takže aktuálně přepravní společnosti těží se kontejnerové dopravy, ale proti tomu jim nehraje moc dokonalé vysoká cena paliv, mzdové náklady. A dále také klesající poptávka, která byla nejvíce patrná v Evropě a zároveň se ptám, jestli jsou ty marže udržitelné, co mají nyní. Management odhaduje až 70%, 75%, na, až, že až 75% nákladů by se mělo vrátit na předcovidové úrovně, ale kdo ví, hlavně expozice je na Čínu, Severní Ameriku, Evropu, Latam. Pokud by se vrátili na předcovidové úrovně, jejich cenu bych viděl okolo 150 jako konkurenci bych bral například Mars nebo částečně FedEx. A jasně. Helejte, tohle je další, další kontejnerovka, kterým strašně pomáhali ty COVID věci, ty supply chain issue a ty obrovské růsty cen kontejnerů. A pokud přijde recese, přijde nějaké vystřizdivění a všichni zjistí, že mají plné sklady všeho, tak pravděpodobně poptávka podle těch kontejnerů výrazně klesne. Jo. A s tím i ceny přepravy a najednou ty firmy můžou být tam, kde byly na, těch, na, tom, na, těch net, income, net, na tom net income, před covidem. Tam, kde byli na net income před covidem, to je, to je rovnovážný stav. Tohle je totální výchylení z rovnovážného stavu. Jo. A když se podívám na ten hlak, když se tam dostanou, to je klíčová otázka. Pokud se tam dostanou až třeba za dva roky, tak potom budu pořád generovat perfektní, jako, uh, perfektní zisky, které můžou ospravedlnit třeba tu cenu. Jo. Ale to já nechci na to spekulovat. Každopádně, Podívejte se u každé kontejnerové společnosti, jak na tom byli před covidem. A uvědomte si, že někdy v budoucnu budou úplně na stejných číslech. Jo? Možná ještě horších. To je prostě rovnovážný stav. Ty firmy nikdy moc nevydělávaly. Jo. jo? Před covidem 300 milionů, 300 milionů, 350 milionů euro. Jo? A pak nejenom 9 miliard. Jo. Tohle je strašně low margin business a vždycky bude. takže To, že mají profit maři 40% je totální úlet, který není udržitelný dlouhodobě. Jo. Samozřejmě ty valoce jsou... Ty, ty market capy jednoho dne budou zpátky tam, kde byly na 13, 10 miliardách. Jo. Ale samozřejmě mezi tím vám ještě můžu vydělat spoustu miliard, které vám platí na dividendě, proto jsou ty market capy tak velké. Jo. A jediná, jediná otázka je, jak dlouho budou ty ty prachy dělat. Jo. s tím, že to bude dlouhodobě. Ale pokud to bude ještě třeba dva roky, jo, tak to bude fajn. Jo. A, a možná ta se nedává smysl, ale ale já se trošku obávám, že, že kud fakt jako přijde nějaká ta hlubší recese a, a takže ta hodně jako vyřeší tady ty supply chain issue sama od sebe, jo. Takže já, já do toho byzně se, se nejdu. Byla to krásná myšlenka někdy v tom roce 2020. E, škoda, že mi to nenapadlo. Možná jsme se tady tady děšili, ale nevěřil jsem tomu, že to bude až tak tak jako obrovský nárůst. A možná je to pořád dobrá myšlenka, ale říkám, já jako na tohle absolutně nechci spoklouvat. že ta kontejnerová doprava byl hrozný biznis a zase bude hrozný biznis. Tak a poslední. Zdravím vás, Jardo. Včera jste mluvil, že po očku sledujete některé evropské levné firmy, zejména ty stavební. Víme, že již máte investované Weimans. Prosím, mohl byste se nahlédnout na čísla do Bluebergu na stavební firmu Hochtiv. Firmu asi třeba moc představovat, tak tím nebudu zdržovat a jen doplním, že se jedná o firmu, které která kromě vlastní stavební činnosti mají příjem z několika ceřinných společností, které se zabývají i dalšími jinými činnostmi. Například se jedná o těžbu nerostů, uhlí, železných hrud a plynů například v Austrálii, Africe a Jižní Americe. Mexiku například provozují a vybírají mít na dálnici, kterou stavěli a tak dále. Přiznám se, že právě tato diverzifikace mě přesvědčila o menší pozici v této společnosti. Momentálně je cena na úrovni z roku 2013. Vyplácí celkem spolehlivou dividendu kolem 4%, kromě čísel a výhledů pana Bloomberga do budoucna by mě zajímal hlavně ještě pohled na geografické rozložení trže příjmu a tak dále, jasně. V případě váš pohled na samotnou firmu, tento stavební sektor obecně v horizontu 3 až 5 let. Tak mně se stavebnictví líbí, jak jsem to tady řešil, že si prošlo docela zajímavou jako katarzí v těch minulých letech a dostáváme se do nějakého stavu, kdy si firmy uvědomují, že je důležité také vydělat peníze. U toho hochtýfu ta, to, to, ta rozkročení jo, je určitě něco, co je anticyklický prvek pro ně, takže um, by jim to mohlo pomáhat v, v té případné recesi. Uh, klasika, žádný velký dluh, uh, spousta hotovostí, i když teda většina těch stavebních firm má spíš jako net cash pozici, těchto mají net debt pozici. Um, marže vypadají na první pohled obvykle, spíš trošku nižší, teda musím říct, než ty lepší z těch stavebních firm, které jsou mi dělat třeba více než jako 5%, 5-6% adjusted EBITDA margin a 3-4% jako net income margin. Takže ty marže jsou trošku spíš nižší, ale v nic asi jako mimořádného. Jo, tady máte nějak ten Tinkam, které se očekávají do budoucna, nějakých těch 400-500 milionů prostě pořád by měli dělat. Pokud jak ten business bude fungovat, což je v podstatě nějaký desetinásobek toho enterprise value, nebo lehce po desetinásobek toho enterprise value, to price links, to bude to je ještě mín. Nějaký třeba šestinásobek. Takže takhle jako mi to připadá jako docela obvyklá cena, to, že jsou tak rozkročení, že mají tady ty různé operace, to může být výhoda i nevýhoda, jo? záleží, jak jsou schopni to manažovat. Někdy i ten jako ten fokus na to stavebnictví, či se na to stavebnictví, může být velká výhoda. Jo? Někdy to, že jste rozkročení ve všech možných věcech a že máte víc těch revenue streams, může být. Jo? To je, Nedá se říct, že to dobře nebo špatně, je to prostě prvek, na který stream musíte počítat a nějak jako si ho v té hlavě jako vypořádat. Uh, já osobně teda musím říct, že jsem jako radši, když ty stavební firmy, nebo mi dává větší, větší smysl, když ta stavební firma má velmi silnou finanční pozici a je jako, jako, jako zaměřená čistě na, ideálně na stavebnictví a ideálně na jeden trh jenom, jo. Protože v, čím víc trhů, tak v, čím tím víc problémů, v řadě případů těch stavebních firm. Um, ale to je můj nějaký vše vlastně, pohled jenom. Um, no jinak já nevím, tomu víc mám jako, nevím vám, jako, co říct, no. jako vypadá to naprosto běžně. <laughs> na, na, ně jsem se ještě úplně jako hlubě nedíval, ale mohl by se na ně podívat, není špatný nápad, ještě na tyhle ty zkouknout. Takže asi tak. Prosím vás, hodina 8 minut. ještě na závěr mám jednu důležitou informaci, je to velmi dobrá zpráva pro všechny přítelkyně, které jsou nuceny mě poslouchat. Uh, a to je ta, že uh, od zítřka do, do No prostě, nebudu teďka dělat uh, radní komentáře až do čtvrtka, ve čtvrtek bych měl být zpátky. E, dešte mi palce, moje partnerka odjíždí na dovolenou a nechává mě doma s dvěma dětmi, takže e, to budu mít docela veselé. Což mi napadá, kdyby náhodou jste někdo měli nějaký, nějaký, nějaký zajímavý tip, kam jít s dětma v těch nadcházících dnech, e, tak mi napište doma, že mi to dotazí zevná gmail.com, <laughs> pokud je, víte o nějaké dobré akci pro malé děti 2-3 roky. Uh, tak budu rád, když mi dáte vědět, protože já musím myslet nějaký program každý den, že, uh, nebo se zblázním s, s nimi. Takže, no prostě, ale každopádně, uh, jako bez šance nějaké videa dělat, uh, takže se uslyšíme znova až ve čtvrtek, jo. Tak uh, se mějte tady bez mě krásně a uh, ve čtvrtek zase naslyšenou.